to porazili z té hlavu 4-1, ten výsledek vypadal na první pohled jednoznačně, ale bylo to asi strašně těžké utkání. Tak byl to těžký zápas, já jsem rád, že jsme se na něho perfektně připravili. A po tom pomalejším začátku, že jsme se pak nakonec rozjeli, přidali jsme ke konci nějaký góly a ten zápas zvládli. Přispěl jsi vlastně k té výhře otevíracím gólem z trestného střílení, tak věděl jsi hned, co uděláš? No, nevěděl, on je Berry, takový aktivní golman, já už jsem na něho pár nájezdů jel, tak jsem vyzkoušel zase něco jiného a výjimečně to vyšlo a pro gól. Neříkal jsi tak nějak trošku, že už si prováhal ten moment, kdy vystřelit, protože už si docela zajel do velkého úhlu? Určitě říkal, tak jak golman už leží, tak jsem to ještě zkusil posunout a pak to tam padlo. Třetí gol z posledních 4 utkání, tak dá se říct, že nějaká ta střelecká forma u tebe tam je? No, na to moc nekoukáme, důležité je, že šlape tým, že se daří týmu vlastně, že jsme první v tabulce a na tohle my se koukáme a takhle musí tým šlapat dál. Tomáš Šoustal se dokonce trefil po 5. z posledních 3 zápasů, tak co říci k jeho formě? Tak šlapujem to klukům v té lajně, tak jak šlape celý tým a to je, říkám, to je důležité, že to funguje a že se na to vždycky umí připravit. Vítězili jste teď už po 6. za sebou, tak dá se říct, že to, co teďka hrajete, tak je to, co byste vlastně chtěli hrát, anebo přece jenom tam ještě jsou nějaké nedostatky? Tak nedostatky vždycky budou, my se snažíme je omezovat a vyhýbat se jim a jak říkám, připravujeme se na ty zápasy, na ty soupeře, protože žádný soupeř nebude jednoduchý a chceme hrát aktivní hokej a být nahoře pořád. Už v pondělí vás čeká utkání na Lapači, v Setinu se teďka moc nedaří, dneska prohrál v Šumperku, ale tak o to více to bude možná zrádné, že jo, takové utkání. Tak jak říkám, těžký soupeř, všichni jsou teďka těžké, je to vyrovná ta soutěž, my se opět musíme na to připravit a předvést lepší výkon než dneska, aby jsme vyhráli a vrátili domácí porážku. Super, díky moc, ať se daří.